Dobrý den, vítám všechny posluchače, všechny autory, všechny milovníky poezie. Jmenuji se Milena Vucimanová a především chci moc poděkovat Pen klubu za to, že nám autorům v této neblahé době umožňuje aspoň takto se setkávat, poslouchat. Ráda bych vám přečetla ukázky ze tří mých básnických sbírek, vydaných poslední dobou. Je to Houslistka, Cesty a Nezabíjejte toho krocana. Velice brzy poznáte sami, co je takovým styčným bodem pro všechny tři knihy. No, řeknu rovnou, je to slovenština, obrazy a hudba. Tak teď už začnu číst. A ještě jednou všechny zdravím. Galaxie a gala koncerty. Vějník farieb, dýky z damascénské ocele, dlouhá slyšitelná vodnutí, extáza. Propláčeš se dostředivým rubatem, myticky hladovým, posvátně neřesným, protože tě proniká z dola. Mýtus nadpozemskej. Ale ty přece dávno víš, že mýtus je vesmírný pohlavní orgán, těžký a umdlený. A jeho semeno chutná jak fuga. Vesmírné struny, přemodrá sonáta, nekonečné vlny azurového ticha tvarují svatý grál. O povážlivé akcelerando, šílená nevinnost, za kterou by tě vjedli na autodafé. Kdyby si se narodila o mnoho skôr. Stoupáš pod křížem na špičky a přikládáš své husle Ježíšovi do zapíraného klína. Květo, čeho se odvažuješ, květo? Tvoje husle vtedy i dnes jako šatka, věčná šatka Veroniky. I moje husle. Zvedám své housle jako roušku Veroniky. Slovenskou verzi připravila básnířka Marta Hlušíková. No, a v podobném duchu budeme pokračovat. Nakladatelství Sursum vydalo básnickou sbírku Cesty a je to vlastně společné dílo paní Etely Farkašové a moje. Není to tak, že bychom si jenom tak překládali básně. Někdy jsou ty básně v originále, někdy jsou přeložené a někdy znovu prolínají oba jazyky. Je to možná troufalost, ale zkusili jsme to. Napřed přečtu básně Etely Farkašové. V meziprostoru. Jedné noci se mi zdála báseň, která si mne psala docela lehce a s hravostí zvědavého děcka. Ale kdo byl ten, jenž stvořil samotnou báseň? V
jakém meziprostoru jsem byla já. Prstoklady. Prstoklady etud, dávno nacvičené, pomaly se stěhují do těňa bělo-černých vzpomínek. Neexistující klávesnice se chvěje v akordech na samej hraně počutelného. A teď z mých přeložila paní Etela Farkašová, osudová, potok mezi dvoma brehmi, vodu neuprosíš ani na kolenách. Na některých městech je však hlboko podomletý breh. Náhle v noci se probouzím s pocitem, že se něco ve mně utrhlo a padá, přesto mě nic nebolí. Ale jako bych byla uvnitř dutá, jsem studna a zároveň i ta, co se do studny dívá. Měla bych o tom vědět víc, ale nevím, protože voda ke mně přitéká už jen vodovodními trubkami. Napřed jsou to vzpomínky. Na schůdkách barokní sochy svaté Trojice. Tři schůdky k barokní soše v Brumovském parku. Jako dítě jsem věřila, že do té sochy vejdu, že budu očekávaná a nebudu se bát. Nic z toho se nestalo. Dnes jsem od 40 let starší než moje zemřelá maminka. Mohla bych jí předávat zkušenosti, nebo snad ona ví už daleko víc. Mít tuhle jistotu uklidnila bych se. Dům číslo 261. Dívám se na zašlé fotografie oprýskaných zdí milovaného domu s popisným trojčíslím 261. Ráda bych poznala, co zdi drží při sobě. Ponořila se až do základů hutné stojaté tmy, obývané nepojmenovanými mikroobyvateli, kteří píší vlastní chromatické letopočty. Ale dům dávno ztratil rovnováhu, vypáčen z osedí, vysvlečen ze sklepa, trčí jak dement v košili andělíčku. A potom skrze okna vypustí duši vepřovic a trámů. Ale navzdory všemu umírá jako grof. Část nazvaná svatořečení beduínů. Vyhřezlé léto 2015. Miliony prchajících kroků naklepávají kovadlinu, kovářky chystají teplou vodu na omytí podrásaných nohou. Koho by Noé vzal na svou archu dnes? A kolik by je to stálo? Třeštící podzim 2015. Nazván buď křovinořez. Spočítejte z hlavy rychlost pohybu
odvozenou strachem. A tříštivá zima 2015. Chraptivá jako vyvřelé klavírní křídlo, temně šedá jako mléko do propasti vydojené. Přesto věřím, že sny v lese spolehlivě najdou sůl. Výduť galaktického jádra 22. května 2017. Manchester v květnu. Z mladých těl pukají šťastné ohýnky. Ještě je všechno zelené jako brambořiště. Nebyla jsem na místě tragédie. Mezi stupanými lodyhami není žádná moje. Ještě včera bych úlevně vydechla. Dnes jsem jako mlhovina zvaná koňská hlava pod vysokoenergetickým hvězdním světlem, které ji ničí. Člověk by zatěl nechty do nebe a zůstal na nich viset. Nač slova, když prasko. Veřejná prostranství i portály cizích chrámů, prostřené dlaně, pojď se nadechnout cizího koření a tamhle vpředu vibruje vzduch jako bibli fuk a praskne před očima. Mraky na obloze. Husté kapraní, moudí Adamovo. Na chodníku v jediném okamžiku zařve bolest jako kastrovaný bík. No a třetí část, ta už je skutečně československá a hned v začátku upozorním, že slovenskou verzi připravila opět Marta Hlušíková. Povídám si s chalanou od vedla. Říká, že moje básně jsou industriální kapranovy turmíny a smrdí terpentínem. Ale co pak nevidíš? Ten strom? Vysoký statný ořešák, co miloval mou bláznivou tetinu Mařenu? Ořechů bylo každý rok požehnaně, že bys je mohl nabírat vidlemi. Ale sbírali jsme je do košíku. Při jejich chloupání nám ruce znědly. A ořechová z kůže nešla dlouho smít. Dlouho nešla smít. Ten strom rostl u zdi. Vymodlila jsem pro ni tři malé skutky, to, aby zeď měla děti. Zralé ořechy po třech skutcích skákaly jako kuličky. A v poloze embrya v nich seděli rozesmátí. Nebo malé žabky. To už si zapomněl? Hromady z kořápek? Kam jste se poděli? V škole nás učili, odkyjal sa vzala ľudská reč. Tak například, jeden druhému šliapol na kurie oko, joj, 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 a iný skrovia, ha, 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 he, he, he. A pred nimi taký frajer, hej, rup a juchuchu. A spoza bučka hrmených, urá. A smutný mamut. Jamela pení. Ježišu. Včera jsem dostala mail od básníka Radka Jursy. Prý jestli je prošlý rozhovor totéž, co prošlé máslo, co na to říct? Na žlklé máslo nic vznešeného nečeká, ale prošlý hovor trvá a trvá odolný jako tráva vojínek, aby i z něj nakonec zbyl pír nebo dokonce přerůd. No ale aj tak. Školské básničky mi připadají příšerně uletěné, jako keď mi matka žehlí trenýrky a fusakle. Ale raz som v železnou šrotě našiel dvierka z riatenovej piecky. Boli
boli na nič. Iba ak postaviť na poličku a pozerať sa. Pozerať. A mať z toho radosť ako blázen. Čo som fakt má. Keď mi zomrel otec, bolo mi smutno. Až tak, že mi v bruchu rástla pleseň, hnil som a smrdel bolesťou. Potom všetko zhorklo. Ako keď sa priješ orechou, ale možná aj medu. V črevách sa mi rad radom usadil kostlivec a hral sa s korálikmi. Takto som trápne trúchlil spodkom. Ako by som ani lásky nemal. Musím se zeptat básníka rybáře Tomáše Lotockého, kdo vymyslel pohádku o zlaté rybce, o tom velikém hlubinném smlouvání, o tom velikém hrdelním varování. Sedím podolží a prší přesně podle předpovědi. Než přestane krápat, mám čas si vymýšlet otázky. Některé nemusí být hloupé. Co říkáš? Děviatke, jsem první raz počul v škole slovo plodnica. A představil jsem si samé nehanebnosti. Přitom bylo moje tělo čisté, hotové laboratorium, akurát nasprijované zastrašováním, které je aj tak. Plodnici mám narástly prsia jako vanilkové zmrzliny. A míňal som na ně celé vreckové a lízal verejně s požitkom. Takým ostrým, že by prerezal aj skaly. No vidíš, u mě je to jinak. Tuším na balkoně prádlo, je slunečno, fouká vítr. Tak vypadá můj sváteční den. Režná radost. Kam se hravou meditace a yoga? Místo nich tady krouží perleťový holuby a nemají ze mne strach. Vím, i letos mi svěřili dvě maličká vejce jako plesové střevičky. Zbavují mě tak pocitu ztráty já katadynamin. Což by mě dovedlo k ničivému zoufalství nad sebou. Tak to je zatím všechno. A ještě bych ráda připomněla, že poezii českou i poezii cizích autorů hraje, dává dohromady a představuje veřejnosti brněnské divadlo hudby a poezie Agadir, které také uvedlo jako premiéru právě i zmíněnou houslistku. Tak ještě jednou děkuji. Děkuji ten klubu, ale děkuji i vám, kteří se zajímáte o poezii a vlastně tím dodáváte energii i autorům. Moc děkuji a mějte se krásně.